Jaké je téma? Hele, vánoční večírek. Jsem trošku nervózní. Snad ne s Filipa Vaňka. Ale zároveň se těším. No proto. Pojď, baby, kupíme si dobré věci. Ale dejte si záležet. Já bych měla něco chulervoucí. Prostě tak kdybyme něco chulervoucí. Ty jsou hezký, vej. Wow. Královny butiků. Foto. Doufám, že to vyšlo. Každý přední večer bude show. Show.